rozhodně souhlasím. Tady naši první noc a nešlo mi vůbec usnout, protože to bylo strašné. No, já jsem se probudil asi v 5 ráno a on dejchal jak, nebo jak hroch, takže... Ale pozor, dejchal, nechrápal. Já jsem byl o tom chrápání, o mém bylo to takhle. Takže myslím, že totálně jsem se nevyspal. S tím souhlasím. Asi jo. Já tam nečukám jeho ponad. Taky. Těžko říct. Mám sebe. Já jsem sebe, já nevím. Mám... Berí jejich víc. Má víc followů na Instagramu, takže jasný vítěz. Takže to je prověřený lety. To je velmi prověřený. To je velice prověřený. Hodně výzkumů. Tady bezkonkurečně tady. Bavíme se o golfáku. Ale s tím golfákem ani nestřílim snad. Technický hráči by nestřílili golfákem. My si to ťukem do prázdný. Tak rozepře. Vždycky jsem měl do devítky samý jedničky. Já taky právě. No tak, jsme u toho. Jsme oba skvělí, jsme oba skvělí. Rákové. Co vládneš? Do toho, co kdo chce. A jako nejlepší jídlo, když bys měl... Já si nejradši dělám steak s bramborama třeba. Mám o jeden víc z každý ten rok, že jo? Já bych řekl. Já myslím, že o jeden víc mám, no.